Čau lidi, tady dneska hraju Brawl Stars první video na YouTube. Jo, tady vidíte, že jakoby to ničím, ale není to moc jakoby, mám 24 000 poháků, to tam uvidíte. No ale jakoby, že tam potom ukážu moje ID. Tady jde proti mě Edgar a jo, tam jde potom proti mě Shed, tady prohrál, takže budu 8. GG, tak 7, GG, to nevadí, no, noši, GG, jo, -1, to nevadí, jo, tam máte moje brawlery, můžete mi vybrat do komentářů, koho mám pušovat, dejte hlavně like, odběr, a je moje ID, a budu rád za nějaký gift, co Brawl Pass plus, protože nikdy jsem neměl,